Ahoj, tady Pavel, online strateg. Možná o mě víte, že poslední roky cestuju většinu svýho času a zároveň mám celou řadu úspěšných online projektů, který stále ještě vyžadují nějakou tu mojí práci. To znamená otázka zní, jak pracovat na cestách efektivně. Já se musím přiznat, že tohleto jsem řešil hodně dlouho jak všechno vychytat. My cestujeme většinou takovým tím pomalejším způsobem, že někam přijedeme na několik týdnů až měsíců, měsíc, dva, tři, jsme na jednom místě, pak se posuneme třeba o kousek dál. Ale stejně, a potřebujete tam vytvořit nějaký pracovní prostor a pak potřebujete být schopni ho rychle zabalit a přesunout ho někam jinam. To znamená, jak jsem to celý vychytal, z hlediska výbavy konkrétních věcí, které mám, aby byly skladný, aby byly cestovní a zároveň, aby vytvořili pracovní prostředí bez kompromisu a zároveň i a jaký aplikace a další technologické vychytávky používám Uh, abych minimalizoval ty negativa cestování jako slabý internet, uh, málo místa na práci, vyrušení okolo a tak dále. O tom všem bude tohleto video. Já to uh, nedávno sdílel na Zoomu s mým Mastermindem, a uh, rozhodl jsem se to zveřejnit. To znamená, uh, teďka přepneme na vlastně záznam Zoomu, kde jsem krok za krokem ukazoval všechno vybavení, který na cestách používám. Nenechte se odradit, že ta kvalita toho záznamu Zoomu je o něco horší, protože ty informace tam jsou opravdu skvělý a pokud cestujete nebo chcete cestovat a zároveň u toho podnikat, zároveň u toho pracovat, a, vytvořit si opravdu skvělou přenosnou pracovní stanici, skvělou přenosnou kancelář, tak tohle video je přesně pro vás. Takže pojďme do toho. To vlastně vůbec natáčím a proč je to uh, za mě tak důležitý? Protože prostě pokud spoustu lidí třeba vůbec nechce i cestovat nebo prostě se někam přesouvat kvůli tomu, že mají tu pracovnost, který podnikají online abych byť začínali online podnikání kvůli svobodě a uh, mimo jiné i svobodě pohybu, tak pak jako když přijde na ty fakta, znám to taky dobře, když jsem byl další dobu na nějakém místě, tak jsem měl pocit, že bez, bez pracovny pracovat nepůjde. A nicméně není to, není to, úplně realita a chci ukázat, jak to jde a vymakat. A první věc, kterou používám, mám Macbook s M2 procesorem a musím říct, že je to že je to super raketa a ohledně, ohledně Macbooku, nebo ohledně počítače celkově, za mě je nesmírně důležitý mít počítač, který nezdržuje. To je, to je celý, jakože tam i vždycky cítím, že už je čas na upgrade počítače. V momentě, kdy mě v nějakých činnostech začne zdržovat, něco je pomalý, a je to prostě rozhašen a tak dále. Není to v tu chvíli, to najednou není efektivní. Představte si, že máte počítač, kdy vám například kvůli tomu, že se přehřeje, spadne nějaký živý vysílání, spadne webinář a tak dále. Tak vlastně už velmi snadno, velmi snadno vám může prodělávat to, že jste neupgradeovali neupgradeovali stroj. Takže já se snažím vždycky vždycky to mít nastavený tak, aby aby ten počítač prostě a byl funkčně, aby nezdržoval hlavně, aby na něm všechno běželo a všechny věci, které dělám, aby běžely hladce a tak dále. A jinak ty nový procesory od Apple M1, M2 jsou úplně suprový. A to sviští výrazně líp než jen počítače, takže a takže O, takže to je, to je, co beru vlastně na cesty, 14, 14 nebo na cesty. Ostatně na tom pracuji úplně všude, jako jo, to znamená, o, kde se zrovna usadím s tou svojí mobilní pracovnou, tak M2 procesor, o, 14 palcový notebook M2 procesor, o, je o, vlastně to jádro, ten stroj, ale co je, co je zajímavější možná, um, Používám ho zároveň jako hlavní monitor, protože když cestuju, tak uh, monitor je další věc. To znamená, co dělám? Uh, za prvé, říkám hlavní monitor, a uh, to znamená, mám tuhle mám, mám tu věc přidělanou a uh, přidělanou na svém počítači. A uh, to je od české firmy jmenuje se to Misura, jsou různě, a různě veliký, teďka se nejsem jistý, jestli mám 13, 3 nebo, 11.6, nebo 11, 6, myslím, že spíš 11, 6 a nejsem se úplně jistý. A vlastně to takhle nasadíte na ten notebook, připojíte to, připojíte to, a připojíte to kabel, kabelama. A vlastně tu obrazovku, kterou vám třeba teďka sdílím, je tady ta pravá, pravá část mého monitoru, uprostřed mám zoom, a tady vlevo aktuálně mám, mám signál, čert, ale A vlastně různě se to jako a mám takovou jako širokou plochu, můžu tou myší rovn, různě přecházet. Minimálně dva monitory jsou prostě základ. Pokud chcete efektivně pracovat mám počítači, a nedovedu si představit stejně asi jako nikdo jiný, kdo pak už víc monitorů používá, jako ta práce na jednom monitoru je strašně neefektivní, protože nemůžete mít dvě, vedl, dvě, věci vedle sebe, který koukáte a, a tak dále. Takže, takže vlastně tohle to je za mě a za mě záchrana. A pro to cestování to je obrovský, obrovský upgrade produktivity a na cestách pro mě. Jinak, abyste viděli, jak to vypadá, ono je to vlastně skládací, jo. To znamená, vy to takhle nasadíte na ten notebook a nebo to složíte do takovýchhle krabičky, jo, ty křídla. To znamená, a to znamená, je to fakt, dáte to do baťohu, je to ve výsledku ve složeném stavu. Je to, je, je to stejně velký nebo menší než váš notebook. Takže, a, takže fakt čikovná věcička. Mimochodem si můžete i takhle různě kroutit, takže můžete ukazovat třeba obraz někomu na druhé straně. Ale, ale to, je, a, to je detail. A od společnosti Misura. Pak používám ještě jednu věc, protože druhá věc na cestách je, která je špatná, že se prostě někde krčíte, že z pravidla, z pravidla třeba nemáte dokonalý pracovní stůl a tak dále, nemáte ten monitor, který je vlastně trošičku vejš. Takže druhá věc, kterou používám, my si budou mít tady, když tak, na, když tak najedeme vysloveně, na stránku, na stránku Misura. A druhá věc, kterou od nich uh, používám, je vlastně stojan, stojan na počítač. A je to konkrétně... Kde ho mají? Tak e i dáme a uvidíme. Tak je to konkrétně tenhle ten stojan. Jo, tenhle ten stojan ME11. To znamená, já si celý ten notebook i s, těma, i s těma bočníma monitorama položím na tohle a polohuju si to. A mám to zhruba 25 cm nad stolem, to znamená v úrovni očí celý. Já tím pádem, tím pádem samozřejmě a samozřejmě potřebuju a potřebuju a myš a klávesnici, myš na stole mám normálně Apple keyboard, a se, kterou, se kterou jsem spokojen pardon, klávesnici, se kterou jsem spokojený klasickou tuhle z tu Apple Keyboard, která je velmi, a, velmi a, tenká, velmi lehká, takže, a, takže skvělá na cesty. A myš a, paradoxně a, nepoužívám, a, nepoužívám, od Apple, to je za mě jediná věc, která prostě a, která prostě od Apple se mi nikdy nikdy neosvědčá, dřív jsem používal jenom touchpad, jenomže když si, když si nastavíte ten notebook do výšky, tak touchpad používá ten, používat nechcete. Takže a navíc jsem si prostě jako po letech uvědomil, že fakt je to uh, velmi efektivní myš. A to je, používám tu Logitech MX Master 3S. Co je velmi skvělé. Je těžká, skvěle jako padne a padne do ruky a taková příjemná. Ale zároveň, tam má i spoustu tlačítek, který mě, mě osobně. Mě by zajímalo, kolik času jsem ušetřil třeba jenom tím, že tyhle programovatelné funguje i na Meku. A vlastně ona se vysloveně prodává, myslím, varianta Formek. Jo, tady, když se na ní koukám, na tu svoji dolu napsanou, tak je tam MX3 Master 3 Formek. A, a vlastně ty tlačítka za mě úplně super efektivní, tady na to si na Macu nastavit vlastně přechod mezi obrazovkama, takže já když tím otočím, tak se mi posune ta obrazovka, jo, když otáčím teďka a tímhle, tím, a tímhle tím, tlačítkem, tak posouvám obrazovky, což obrovsky zvyšuje produktivitu a tady těma dvěma tlačítkama pod tím, tak to mám jako kopírovat a vložit, to znamená, to znamená prostě co to psát, co to rolo bá, vůbec nemusím dělat, jednoduše označím Skopíruju si klepnutím ty myši a vložím někam jinam klepnu na to na to druhý tlačítko a vlastně co to rovnice co, co to je jedna z nejčastějších věcí které na počítače děláte tak tak mám tak mám extrémně rychle díky ta díky proto prostě mám na palec na dosah pak je ještě tlačítko tady pak máte tady tlačítko kolečko ty myši je super funguje ve dvou polovách. Takže to mám tu a fakt hodně rád a vlastně už bych se taky bez ní nechtěl obcházet. Mimochodem ta pro ten Mac, tady vidím, že je nějaký takovejhle, to znamená, nemáme zobrazenou variantu pro Mac. Ta pro ten Mac se připojuje přes Bluetooth a vůbec nepotřebuje něco takového strkat do počítače, což je taky důležitý, protože, protože ne vždycky na všechny ty věci a máte, a máte ty dířky. To znamená, tohle je, tohle je a ten a základní setup, jak mi to stojí na stole. Ale co se stolem, protože když měníte hodně místa, ne všude je dobrý pracovní stůl. Co mě se osvědčilo, je prostě kempový stolek. Jo, opravdu si pořídí, On asi se neprodává, ale prodává se na alze. Opravdu si poříde, pořídit což je možná nej, část výbavy. Ale opravdu si pořídit ta kempingový stolek. Tady ten je double, já mám vlastně asi jenom ta, takov takový poloviční, ale co je na tom super. Nejenom, že ho složíte zase jako do velikosti menší než kufr, ale zároveň do něj ještě dáte spoustu tý elektroniky, protože on je vevnitř dutej a když to složíte a zaklapnete, tak vám se z toho stává takový malý kufřík. A já jsem schopný do toho dát třeba světla, jo? A, který používám a který ukážu za za chvilku. To znamená, a kempingový stolek je za mě, za mě super, super věc. Já se kouknu, jestli to tu není takový nějaký, který používám. A tady jsou spíš ty ale ne, nemám takovýhle, no, nemám, mám vlastně rovný dolů, což je lepší, protože vám, protože vám, vám nepřekážejí, takže to je úplně super věc, pokud, pokud prostě měníte místa kempingovej stolek. Vychytávka, která fakt jako na rozdíl od těch ostatních technických vychytávek vůbec není drahá, ale fakt vám, fakt vám, dost pomůže. Pomůže na těch cestách, protože nejste odkázáni na to, jestli někde vůbec je pracovní stůl, kde je přesně umístěný a tak dále. Složíte si ho, postavíte se ho, vezmete si, vezmete si k němu židli a, a židli většinou a najdete v jakémkoliv ubytování. I když možná do budoucna, do budoucna se kouknuli na ty kempingové židle, jestli by nedá nějaká, s kterým by se vysloveně, a, vysloveně, a dobře a pracovalo. No, ale tím zdaleka nekončíme. Tohle to je ten a, základní setup, ale pak, a, no, pak a, samozřejmě pokud máte a pokud máte Macbook, tak potřebujete no, potřebujete takovej a, takovej ten a, rozbočovač jak to, jak to nazvat, no to, to co dáváte do toho a, USB 3 nebo tu Thunderbolt se to jmenuje a prostě tam máte ty normální USBčka, protože na, na, na Macbook nejsou. Ale prostě takovou, takovou tu a, rabičku rozbočovací. A tady někde asi nějaký budou. Jo, tohle to asi, to asi, jestli ono. Jo, píchnete to prostě do počítače a máte, můžete tam, můžete tam, máte různé zdířky. Ale co je důležitý u tady toho, zvlášť pokud chcete, pokud chcete cestovat a měnit místa. Pořídit si takovou krabičku, do které jde strčit ethernetový kabel a zároveň, zároveň si koupit ethernetový kabel a vozit ethernetový kabel. Vždycky na jakoukoliv a jakoukoliv cestu. Dlouhý ethernetový kabel a 15 metrů minimum, ideálně 20 metrů. To je to, co chcete udělat, protože je zásadní rozdíl mezi tím, jak internet funguje a přes Wi-Fi, zvlášť třeba v nějakém větším objektu, a jak internet funguje, pokud si tam dovedete kabel. To znamená, chce potřebujete, aby ať už modem bude umístěný kdekoliv, ať už router bude umístěný kdekoliv, píchnout si to tam, píchnout si to z druhé strany z druhé strany do počítače, dovést si to do místa, kde jste se rozhodli pracovat. A mít vlastně tím pádem, tím pádem nejkvalitnější, nejkvalitnější možný internet. A pokud by to ani tak nebyla žádná hit paráda, tak samozřejmě dobrý mít mobilní tarif, kde můžete prostě se připojit i přes mobil a může vám pom pomoct aplikace Speedify. A pokud máte internet nestabilní, protože ona dokáže propojit, vlastně pevný internet, respektive wifi nebo ten kabel s mobilním internetem a kombinovat to. A když má něco zrovna výpadek, tak nahodit to druhý. A nevyplatí se to mít za plý, když prostě vám internet běží v pohodě, ale pokud je internet nestabilní, tak vám může velmi pomoci. Vlastně, že si připojíte tu, ten kabel nebo tu Wi-Fi a ještě si připojíte k počítači a mobil a, a nakombinujete a na ty a dva a dva zdroje, dva zdroje internetu. A, tak, to máme to máme internet, to znamená a, ještě, ještě k vysíláním a, jedna věc, která a, která funguje, a, která funguje, a která je dobrý a, dobrý mít. Samozřejmě a mikrofon. To znamená, já, no, protože, protože mnohdy nemám úplně klidný prostředí, takže, takže používám takovou kombinaci, kterou jsem taky objevil nedávno a která mi funguje nejlíp. A to jsou vlastně sluchátka, používám ty AirPods Pro. Ale prostě jakýkoliv sluchátka s aktivní redukcí a redukcí. No, s aktivní redukcí toho okolního hluku a je, je, co potřebujete a tohleto proložit s aplikací, která se jmenuje a, CRISP AI a CRISP AI vám umožní vyfiltrovat všechno, co se děje okolo. To znamená, že vedíte, lidi okolo mluví, a, soused seká, luxuje se pod vám a cokoliv. Uh, tak a CRISP AI v kombinaci se sluchátkama, který mají aktivní potlačování hluku, například AirPods Pro, ale samozřejmě to mají i, i, i jiný značky už dneska, tak vám dokáže odfiltrovat veškerý, uh, skrze umělou inteligenci veškerý, a uh, uh, ruchy uh, ruchy, ekolo, takže to je takový malý a, uh, malý zázrak pro a pro cestování nebo práci, ne sklidný sklidný kanceláře, kde nikdo neruší. A, a, pokud, a pokud jsem v prostoru, kde nikdo neruší, tak tam používám aktuálně mikrofon, ale vlastně od Elgato mám docela dost věcí, ale tenhle ten mikrofon Elgato Wave 3 a používám na kvalitní nahrávání ve vysoké kvalitě, když nikdo, chci, aby, aby nikdo nerušil. Zase je malinký, dá se rozšroubovat, dá se, a, dá se to odšroubovat, dá se to dát a, do tašky, do kufru a tak dále. A, zároveň, a, zároveň je k němu i příslušenství ve formě a já nevím, jestli ty příslušenství tady někde nabízejí. A ve formě, a když ho chcete, vejš pak na stole, protože tohle je malý, tak vlastně jdou tam našroubovat další tři takovéhle špalíčky. A když se koupíte, nebo možná i čtyři, ale když se koupíte ty špalíčky, tak ho můžete mít vejš, takže ho zase můžete mít víc jako v úrovni pusy, úrovni což, po, což pomáhá, ale jde to pak zase rozšroubovat. Elgato Wave mám Wave 3 mám rád. A když už jsme u toho nahrávání, tak kromě El můžete si koupit i takovýhle jako páže na to. Já to, já to nepoužívám, ale, ale samozřejmě můžete. Když už jsme u Elgato, tak zároveň používáme jejich světla. A Elgato Keylight N. A. a taky je beru i sebou, protože oni jsou placatý. Oni jsou placatý. Beru sebou dvě tyhle ty světla a oni jsou placatý a jdou rozšroubovat. Jo. To znamená, vy vezmete tuhle tu placičku, tyhle ty, ten spodek taky očroubujete a vlastně je úplně v pohodě. Dáte třeba do, do, normálního kufru, ne do příručního, ale do velkého kufru. Dáte úplně v pohodě, včetně těch tyčí, ty dvě světla a ani vám nezaberou moc místa, jo. Takže, a, takže a ty, jsou, ty, jsou super. Mimochodem jsou to světla, jsou fajn, můžete si nastavit intenzitu toho svícení. Můžete to nastavovat přímo v počítači vlastně, a nahoru se vám připne a můžete posouvat, jak moc, jak moc a tak dál. Takže a za mě jsou lehký, skladný a efektivní a, a mám fakt rád tyhle ty světla Elgato K-Light uh, tak. Potom, potom, co mám dál. Uh, kromě těchto těch světel, a webkamera. Jak řeším webkameru? Vlastně většinu času, většinu času na Macbooku používám na cestách a webkameru integrovanou. To znamená integrovanou webkameru, kterou Macbook má a mám zkušenost, že Macbooky mají tu webkameru vlastně poměrně na vysoký, vysoký úrovni. Jinak často doporučovaná webkamera jsou ty Logitech C900, C900 něco, C920. Jo, to jsou, to jsou docela doporučované webkamery, já jsem měl a stejně tak jsem měl i některý konkurenční v této týce hladině. Já musím říct, že jsem úplně nadšený z nich nebyl, že občas jako zaostrujou špatně, oni tím, že mají jako nějaký automatický ostření, občas přeostrujou. Nebylo to vždycky úplně ostrý, jako vlastně jsem a vlastně je to takový už určitě tři roky, co nepoužívám tuhletu, ani jsem měl ještě jednu konkurenční, taky, taky jsem jí vyřadil a prostě jsem se rozhodl buď používat Macbook, nebo pokud to chce opravdu kvalitní, a tak, tak, jsem používal, tak jsem, tak vlastně mám, tak jsem vlastně koupil i foták Sony ZV1, což je foták pro streamery, umím vlastně trošku to rozostření pozadí a tak dále a ta cenovka už je tam prostě jako jiná než na, na webkameru. A připojil jsem se k počítači tenhle ten foťák. Abych si ho mohl připojit k počítači jakýkoliv foťák, vlastně abych si mohl připojit k počítači, tak na to slouží jako webkameru, tak na to slouží tady ta krabička. Elgato Camlink 4K, který umožní vlastně jakoukoliv kameru, klidně zrcadlovku, i prostě přes USBčko, tady sem píchnete HDMI, ičko, dále je to USBčko a vlastně on vám, on vám to přeprocesuje na to, aby to prostě byla 4K webkamera, takže takže pokud chcete nastavit jakýkoliv prostě profi foťák jako, uh, jako webkameru, tak tohle je krabička krabička, kterou hledáte a důležitá věc, kterou říct pokud máte iPhone uh, tak uh, a MacBook, tak vlastně v nejnovějších verzích softwaru a přímo, přímo vlastně Mac umožňuje nastavit jako webkameru iPhone. Takže to je možná jedno z nejlepších řešení, když nechcete kupovat drahý foták a zároveň chcete mít kvalitnější kameru, než je, a než je ta, kterou máte na MacBooku pro některé účely tak vlastně připojit si iPhone jako webkameru přímo nativně přes ten operační systém je pravděpodobně, je pravděpodobně jeden z nejlepších setupů. Na druhou stranu nemůžete používat ten mobil, když ho zrovna používáte jako, jako webkameru, ale prodává se i takový klip vlastně nahoru na ten, na ten, na ten MacBook, takhle to tam pinknete, nahoru na to a, a máte, máte vlastně profi a profi webkameru, a kterou pravděpodobně neseženete kameru nebo webkameru v lepší kvalitě, než když použijete a ten iPhone. Tak. A to znamená, to jsou, to jsou, to jsou webkamery a pak samozřejmě potřebujete ještě nějaký a nějaký stativ se vám může hodit, co potřebujete a to nemám jako úplně nějak extra vymakaný ale vlastně jsem říct, že mi to stačí jeden takový úplně a, úplně lehký stativ, a, který to je tady to Gogen, je to značka Gogen, můžeme se kouknout jestli bude, jestli bude na Alza Gogen stativ a a vlastně je fajn, protože je hodně lehký. Jo, on je z nějaký ještě jako slitiny a přitom jde použít i jako plnohodnotný. Pokud nemáte víc místa, tak ono to vlastně má očroubovatelný ten stojánek. A jinak je to taková maličká věc, ale ona jde vlastně rozstáhnout fakt, a je, a je moc šikovná. A v tom smyslu, že opravdu si to postavíte i klidně na natáčení ve stojem, můžete to můžete to použít a je to, je to extrémně lehoučké. Já nevím, kolik to váží a fakt málo, fakt je to překvapivě lehký, když to vezmete do ruky. A jaký stativ to bude, já myslím, že nebude zas až tak tenhle ten ani drahý. Hello. Tak, teď ho tu nevidím, tady jsou spíš ty stativy rolej, takže bychom museli, museli hledat ten Gogen ale staty prolej mám taky. To je druhý staty, který se vůvozím a který je teda už těžší, ale je taky malinký. A to, ten, ten, už je plnohodnotný, ten je, ten je vlastně jako nabušený. Pravděpodobně to bude tenhle. Pravděpodobně to bude tenhle. Jo, to vypadá, že by mohlo, že by mohlo být. A vlastně je taky cestovní, prostě do kufru se vejde, a nebo do jakýkoliv tašky se v podstatě vejde. Ale je to opravdu jako plnohodnotný, stabilní, velký stativ, na který položíte vlastně cokoliv, foťák, světlo a tak dále. Znamená nám, nám tyhle ty dva. A v čem je spíle tenhle ten lehkej, že zároveň ho použijete jako selfie tyčku. Prostě, že je fakt tak lehkej, že je to jako kombinace a stativu selfie tyčky a navíc, když potřebujete tenhle ten stojánek jenom někde, tak můžete taky použít. Takže jeden super lehký stativ kombinovatelný se selfítičkou a druhý druhej prostě nabušený těžký stativ, ale, ale furt skládací, jo, furt skládací, že prostě to složíte do takového dle, do takovýho dle a do takové dle věcičky. Uh, tak. No, to je, a, to je pravděpodobně, pravděpodobně všechno, co, co vozím. Ještě vozím pár a vlastně dvě barevné žárovky od Philipsu a LED pásku od Philipsu barevnou. Když bych chtěl vlastně na nějaký natáčení si udělat trošku hezčí pozadí za sebou, a tak, tak, mám vlastně dvě barevné žárovky chytrý a, a jednu LED pásku chytrou, kterou můžu prostě zapojit a přes aplikaci se tam nastavit, nastavit barvičky a, a v, podstatě, v, podstatě, na počkání a složit nějakou takovou bílou zdí, jako je teď za mě, za mě, profesionální studio, takový to, jak vám to růžovo-modrý třeba za sebou a tak dál. Takže snad jsem na nic důležitýho nezapomněl. ještě, ještě pak samozřejmě další věc, kterou potřebujete vždycky, a to už je jako taková jednoduchá věcička, je prodlužovák. Prodlužovák ideálně, do kterého jdou strkat i přímo USB kabely, který, který má prostě nějaký to jištění, do které si přivedete pod ten kempingový stoleček a, má, a vlastně vám udělá z jedné zásuvky, kolika mám. Osm zásuvek, čtyři USBčka v tom mám a ten je, ten je docela, docela velký a vlastně a dává vám to zase nějakou, nějakou flexibilitu, že si můžete usadit kam chcete a nemusíte se řídit tím, kde jsou zásuvky. Samozřejmě nemám nějaké, jako ví jak dlouhé, takže, takže v rámci mezí, ale, ale v podstatě tady, kde sedím teď, bych se ho nepřivez, tak asi sedět úplně nemůžu, protože, protože prostě no, asi bych. No, musel bych hodně natahovat tady ty kabely do bíječku a tak dále. Tak jo, to bylo z tohohle videa všechno. A já věřím, že jste tam našli nějaký zajímavý typy. A pokud máte další typy, další věci, ať už jsou to vlastně technické vybavení nebo jsou to nějaké aplikace, které využíváte a pomáhají vám při cestování, napište to dolů do komentářů a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.